Jím celou dobu nikomu to nevadí. No, přesně. Přesně, neblbni. V tom chodím celou dobu. Ano. Výborně! Dobře! A nabídni se na středu hned! Pojď, ale chceme hrát! Čistě, čistě! Pojď ještě balon, pojď ještě balon! Nesfauluj, jsi rychlejší. Dobře, Kryší, krásný návrat. Super! Výborně! Kryš, Táďa! Škoda. Kryši spěch. A běž! Dobře, dobře, dobře! Pomůžeme si! Odlítaný. Panovel, pomůžeme mu! Všem ty náběhy, tam spojení tam stojí. Tam stojí na ty offside. Bíhá, ale! Vyskát! Výborně. Pojď Vášo, zabojuj, bez faulu. Hezky. Hezky. Ano. Dobře, děkujeme. Jo. Nevadí, přijde to, pojďme hrát, ale! Pojďte kluci. Pánové, začalo to být chcíplý, mluvíme na sebe, kdo koho má, furt! Pozor, pozor. Dobře! Výborně! Lajna! Brachu, pošli! A Maki, Pojď! Dobře! Pojď! Hezky zabojovaný. Dobře, to je ono, pánové! A pojď znova! Kluci, super! Ty jsi jak muzík, ty vole, poslouchal ses někdy? Hoši, tak to bylo super! Pojďme, nalezme na ně zase! Pojď na tělo! To být taky moc dobře. Nedej mu šanci! To prožívá. Na tělo! C, aha, O a B a I a C a E. Kirkovice. To vím, že hovno, viď? Že mu nic není, vole. Vole, ještě představ, Aleši, ještě si dá takový ty a na ty berle, vole. Jo, na těch berlích ty části. Berlích to by je. A nebo už tam mohli vůbec, tak To nevadí, super. takhle to vždycky to otvírá. Jenom by to otvíral, přesně. Takovou harmoniku. Nebo to přijde jenom mě, vole. Hlavně jste do teďka plakala, teď najednou ty Ber to tak. urážíš ostatní. Protože to stejný hrát. No, ber to tak, že on taky nemůže hrát, tak si to užívá aspoň takhle, ne? Jak já to prožívám, vole. Kdyby byl na hřišti, tak to je. To prdele, kurva, hraj to, vole, že jo? Počkej míč, ty vole. Dobře, ještě David. Dej mu tělo. Dobře, Pojď ještě, Rando. udrž. Dobře. Neva, zamákej zpátky. Dobře, Randa. Pozičně teď. Výborně, Erby. Dobře. Běž. To nemá. Paušo. Paušo. Vemte si ten balon tam. Tady lítají strašně. Záda, kluci, dřív mu to dejte do prdele, on musí dřív vědět, že tam jsou záda. Neva, hezky. Dobře prostočilní, Kryší, nevadí to. Jeden dál. Dobře, kluci, super. Teď se ale mírá. Já se teď nebudu moc dívat na ten záznam, ten tam uslyším, vole. Laďko, neposílej to tam tentokrát. Ne. Ano. Mu to podjede pod nohu. Minus 2 je pak jde. Jeden loket, vole, a Luanu. Pojď ještě, pojď! Dobře! Výborně, Vášo, pošli ho! Ty vole. Dlouhý. Škoda, Nevadí, pojď. Dobře, Táďa.
Hraje malé! Už máš vole kolena 2 v tenhle moment, kdybys to tam. Dobrý. Ne, jako já minulý zápas. Dobře, Tádě. Dobře. Pokračuj. Pojď, vydejchej, vyklusávej, vydejchávej. To je udělal jenom Táďa. Se snažil, jestli ten víc praskne. Jestli něco praskne, buď jeho kotník, soupeřů kotník nebo mít. Já jsem si právě udělal ten krivní jenom chyčku. Možná ten první ráž taky neviděl. Ale proti mě, tak radši uhnu to bylo vidět, on od první chvíle tam chtěl jít. Ten frajer by to skočil oboma nohama, ale proti tomu normálně. To je jak do betonu. Hele, ale on to ani neví. Jsem šel normálně, přes tu nohu jsem šel takhle přes něj, to je no parkoutku, to je strašnou večí. Ahoj, balon. Postavil jsem se, padl jsem hotovou. Pojďte, borci, jedeme ještě! Běž! Všimni ho! Baka na offside. To je dobře skleplý, no ale dlouhý. Všimni na Vášu! Všimni na Vášu to měl vidět, vole, hned. A mohli by si tam rozehrát? To je finský? Všimni na Vášu. Jsi viděl někdy, kdyby vole jako útočník házel aut nebo co? Ten jméno, ale Všimni na Vášu. Teď sleduju to rugby, vole, to byl nějaký samolář. Hoši, proč tam nejsme? Dobře, Matěj! Dobrý může. A na Spartu tě stojí 600 €. Protože je to zajímavý, je to podle soupeře. Tam upadnou, pojď, to on vůbec nevypadá. Soupeře jako má všechny těžké. Píska faví, protože on ten hráč není náhodou. Se kterou přeskakoval. Jenže on nepadá, to je ten taky nepadá. Taky neumí vole, padnout a... To není fotbalista. Tak když to postavíš, tak to máš. To jsou základy fotbalu. Nevím, kdo tam někdy hrál. Ale teď ho za tohle ho podle mě vezme. Tak to nakonec soupeř. Když ho kopl tam, podle mě vezme dalšího. Pánové, ale hrajou! Dalšího kontakt ničeho žlutá. Musí mít Čechino! Borně! Dobře! To byl start! Krásně si upad! Krásně! A ještě si podržel míč, dobrý! Pojď! Máš rozvázanou botu! Pošli Vášu! Jsem to říkal minule, vole, ať to hraju odzadu, tak mi řekli, že jsem blbec. Teď to hraju odzadu. Tak proč to půjče? Já nevím, Hezky! já jsem slyšel jiné informace, protože měli za úkol to hrát za obranu a dobíhat. To nám nikdy nešlo. Já vím, já jsem jim to říkal, že když si k němu někdo stoupne a druhý si odsouvá 5 metrů, takže ty balony sbírá bez práce. Dobře! Hraj! Ano. Hezký, pojď! Hovno. Gol! Ještě vár! Dává se! On neslyšel písknutí, to je v pořádku. Se to nechává dohrát. Nevadí, Táďo, nevadí, já taky neslyšel, pojď, hej! Pojď, nalezte na ně, pánové, ale! Mají moc prostoru! Klidu! Pojď, čoupneme, nalezte na ně znova! Výborně, pojď! Druhá Váša! Pojď se! Ty vole, dobře ho našel.
Si to vydá tomu Krišinu, ty vole. Nahraj už, rozdej! Vole, takhle ještě Do lajny! Tady má toho Táďu, ty vole, on měl celou dobu Kriši, ho měl vedle hned. Rohy, pojď! Táďo, zařvi si příště, byl zvolnej! Já už slyšel, ale tohle měl hlavu. Si beru 11 dolů, ale nebudu mít ani na zápasy, to jsem zraněný. Pojď, vy jste fakt buzíci. Pojď se jí, pojď to vole. Ještě! Ještě! Kráso, dobře brání, vole. Hraj ho! A teď ji pustí Matěj, vole. Dobře, dobře, Šimi. Super! Ježíš, buď se tady zase naučím pičoviny, vole. Vůbec nemám chuť fandit tam ještě. Mě to taky sebral. Vždycky předtím, než to chci zařvat, tak ty zařveš to samý přesně, jak bych to řekl, vole. Abych fandila, mám Tak by to pak bylo trapný, Ale víš vole. teple to zapravo. Jo. abych fandila, mám to... Aleši, abych fandila, mám to zakázaný. Ty musíš poslouchat. Vystuj, Herby, vystuj. Furt, Herby, dobře. Výborně! Konečně golman, dobře. Je to natočený, tohle byl první letošní výběh a možná poslední. Jak čeká, jo. Protože konečně je taky venku. Byl známý. On to nečte vůbec. Ano! A pojď! Nevadí! 3-2. Kluci! Vole, jak jim může utejct. Urvi to. Dobře! Sám! Pane, cítili jsme! Ano, dobře! Ty vole, nehraj to tou hlavou, vole. A pojď! A jdeš sám! Pojď sám, Frodo! Nevadí, pojď znova! Vole, ale tak hlavy rychlost. A jdeme znova! Dobře, zkušenost, pojď. Šimi, dobrý! To nevadí, to je na sklidnění, vole. Pojď znova! Nalezte na ně, pánové, dáváme jim moc prostoru! Nemáme to rozebraný! Ještě mi mohl tady něco, ty vole. Teď si mohl A on to zkoušel. Ale bylo vidět, že on se ten... Pro sebe! Pojď, nádhera! Ne! Jdi sám! Nemůže být. Dobře! Ale hovno nebyl. Ne, kámo, nebyl, to je jedno. Nebyl. On to za ním může brát. Aleši, prosím tě, ten hráč s tou 23, jak to překopává na Hanspaulce, proč to překopává i tady? Kdyby to trefil jako na Hanspaulce, jak je to gól, ty vole? Ale já nevím, asi to není, to asi je jenom pravda. Já bych to taky překop. To bylo hlavou. Nevadí! Severem, pojď, Nalezte na ně, ale! Jak můžou být volný? Balon, pojď! Ano, Jednoduše, vole, to stačí. Máme, hraj, Batmane, hraj! Hraj do mnou! ještě někdo vole foukne jednou do toho, ty vole, tak ho zmastím, vole. Ty vole. Jo, to je vaše malá, aha, tak pohodě. Tam můžu. Toho nevidím samozřejmě. Nesmím.
proč nemůžu dělat ty střídačky? Pojď, ať si to nestížíme! A teď si vezmeme balón, jo? Tyhle, já tě vidím, ty za pár let nám budeš ty míče schánět, flašky doplňovat. Přesně to místo vejce, jak se sem sedla. Prostě jsou všechny, kde jsem. Není, ale hledat dál, hledám, kde jsou další. Ty vole, kdo to tam zapl? Tohle nás bude mrzet, ty vole. Jsou hrozně volný a my jsme hrozně volili jako neto. No. Pojďte, pojďte! Počkej si! Taj! Tak a pojď! Dobře, ale Šimi! Zakopnutý po odpískání! Jako, Karta za tohle! máme čas. Tak to řekl drsně. Hej, dej mu kartu, vole. Máme čas. Nebo ne? Ty jsi si. Aby se zdálo, že to říkají dva lidi, že to není názor jednoho člověka. A teď. To je za kartu, ne? Hej, dej můj. Vole, aby se zdálo, že si to myslí dva lidi. A to jsou partneři? Pojď už! Čekino, Firu, Čekino! No! To byl zákrok světa! Kdybych to neudělal. Ještě otočka. Já bych to neudělal, víš proč? Protože by se pak neřekl. Aby ti nedal kartu za zesměšňování soupeře, ty vole. Ale výborně. Dobře, výborně! Dobře, Táďa, super! Hned! To je ono! Dobře, znova, pojď! Zase. Běž! Au! Au! Mě trefuje to. Tenhle ten playmaker, ten kdyby tam byl od první minuty, ta 13 prohráváme třeba 10 minut. Že hrál první půl je úplně jinak než druhou. A hlavně jak si ho, jak si to nenechá vzít vůbec, ty vole. Že tam je na druhé straně. Tohle bylo ty vole, jen tak, jako ty vole. Ty náběhu byl, ale ty vole. Máma. Poslouchej spíčka, jsem to nechtěl věřit. Vojto, kdybys hledal hodiny, tak 10 minut, jo? A nebo zápenky, vole. To je jak na vesnici, to je nejšípe šmrdá. To je to prostě. Jasně, kdo prohrává. Prostě pitbull tam Yorkshire nepustí, vole. Ještě druhou nohou. Pojď ještě. Cílej! Ještě, pro sebe! No, nevěděl si hlavu na hlavu. Co, radši obojím. On to má už ho má. Nevadí! Eva, Eva, Páťo! obsaď si! To to vadí, vole. No, slyšíte. To je ono, Harby, dobře zatažený. A jdeme ven! Myslíš, že já to nezvládnu vůbec hlasem. Pojď! Pojď, je to tvůj balon! Střed, Harby! Hraj.
Ale teď to měl dávat do toho táží. Ale můžeme tam úplně volný na středu. Měl to nechat být. Šmíďák. To je tvoje rodina, Honzo. To taky ty vole, no. Budou platit tu střídačku. Dobře! Zaskoč za něj! Ať už do prdele. To to ukaž. To je úroveň. Zabojuj! Pánové mají čas, proč? Vole, proč si to nevezme do ruky? Přesně, mohl si To je dement. Dobře, bych se musel ohybat přes to. A mohl si k tomu lehnout. To ne, ale přesně, on mohl ten balon podržet a na rozehrávku takovýho času. Už tam někdo leží. Kolik ještě mají? 7. Má něco na to. Otevři oči a Tak to tě chci vidět, až otevře oči. Dělá sonát. Sonat, no, přesně. Ty si netopí, ty vole. Ty si zavřeš před sebe a podle toho, jak se ti ty signály vracejí, To tam dotáhne. Já pro něj jdu, já tady takhle se ty hlasy, co tady pro dělám. Pojďte hoši! Jeden gól tam dotáhne. Jednu šanci do gólu. Ty vole, vy to děláte dramatický, vole. To už se mi stalo. Hoši! Přesně, já vždycky jenom ukážu. Vašek! To je tak jako, jo, to je takový jako, že hoši, tam to někam. Hošové! Hoši! Dobře pojď. Proč si to točí, on nemá level? Nedýbej to! Čo? Víc se mohl otočit do vápna. Kurva! Je to víc hluboko. Proč se ale neotočil do vápna? To level. O 2 hlavy většího Černocha nemůžeš přehrát takhle. To bych se nedělal, že ho nepřeje. Sbírej, sbírej! Že ho nepřehraje, ale že si to vezme z vápna. Dovede 10 metrů k němu a pak ho sejme. Ne, on se vytlačil z vápna sám, on se měl otočit balonem do vápna a mohl zahrát. Ty vole, ne! Au! Ne. 3 kroky! Počkat, on mu dá žlutou za simulování, kluci, pohodě. Nevadí, pojď, postav to, rozeber to! Tak mi všichni řekl, vyzkoušíme si to. Ale celou druhou půli si koleňuje, nesmysl. Zeptejte se Lajnovýho, co si o tom myslí. Kuba se tam opálí, naučí Správně, Lajnovej ukazoval správně. Lajnový ukazuje faul na druhou stranu. Kluci, to je od vás hezký, že tomu Vojtovi nevěříte, ale 5 je moc. Pojď to obsadit! Půjdu ještě hrát. Ne. Ty vole. Ten se tam hodně nudí, Kuba, jistě, to tam si mává, ty vole. Vojto, máš rozvázanou kaníčku! Ticho! Vždyť my mu stihneme říct ještě. A on pak teprve ten moment začíná. A to je zase jako on má ty reakce strašně pomalu. Pojďte 3 minuty! Ne, on
Ježiš, kopej to do lajny, ty vole. Výborně! Ano! Rozdej to. Výborně! Pojď, Hezky, pojď Vášo, pojď! Pojď ještě! Pojď! Střížu. Vole nohy, pojďme Ales! Hezky, kluci! To je ono, pojďme podržet půlku! Podržte půlku! Se bojím, abych to, když se dělám takhle hluboký, aby mě pak to zase... Aby to nebylo hezký. Jasně. Vojto, 2 minuty. Dohraj to tam do konce u toho praporku. Jako tam oni napíšou tu masničku, která ti vytáhne ten výron ven do toho kosí. Ještě hraj. Dobře. Dobře, David! Dáme lepší už, jo? Pojďme, uděláme lepší nůžek. Chtěl ho zvát na co čeká. My jsme to třeba udělali my. Máme 8 minutků praporku. To tam já hovno vidí. Tak. No, hovno vidí, no. Hezký! Dobře, Oši! Pojď a teďko na ně nalezte, ale úplně! Dani, nepropadnem, jo? Pojď, hrajou! Výborný! Předběhni ho! Nevadí, je to přerušený. A on zastavil, kdyby skočil do strany, tak je přední. On měl vybranou myšlenku už dopředu. On tam všechno do prdela, ty vole. Správně, o 5 metrů. Dobře jsi to udělal. To bys tam musel hrát ty podle Aleš, aby to bylo do prdele. Ne, do zadku si nesahám. Zbírej! Doraž ho! Ano. Ještě! Výborně, pojď! Sám! Rychlejší, pojď do vosy! Nevadí! To nerozhodčíte nesportovní chování, ale tohleto. To pískej! Pojď na praporek! Příště to radši nahraj, Davide! Pěkně říká, nebo? Už je přes čas. Pískej konec! Dobrý, jedem, dál. Pozor! Pískej konec! To on píská to nastavení Zbírej od to si minule. hlavně! Ono to stačí. Pojď za něj! Klidu! No tak ty vole, čako. Vy jste se sešli, ty vole, vy jste jak patamát, vole. Máme víc? Běž! Proč ty? Ještě balón, hrajou! Dobře! Ano, zatahej! Pojď si to! Vole. Dej na kartu! Je červená ven! To je na červenou tohle! To je bez balónu! Ale on může, pane rozhodčí, on je kapitán, může. Tohle je likvidační zákrok! Ty vole, ty to máš v té bedně vybrakovaný, vole. Tyhle 2 minuty do konce a ty uděláš takovouhle prasárnu, ty vole. Čo, vole? Žádnej balón nehrál, ty vole, co vidíš? Jak seš starý, tak seš blbej, vole. A zrno, že se ještě k tomu má... To je asi policejní kapitán, ne? Že se ještě tlemí, ty vole.
Takovýhle idiot, ty vole. Samozřejmě, že byl daleko, teď si ho posunul ten balon. Takovýhle idiot, ty vole. Danda, dobrý! Ještě se tlem, ty idiote. Pojď na jen! No to jo, vole. To koukáme asi každý na něco jiného, ty vole. Nalezte na ně! Jo! Teď to zaři. Tomu Venda. Pěkně, kluci! Konečně v poslední minutě se začalo. Pojď, Aldo. Počkej,